trošku za mne, teďka ne? No, takže to, co nás spojuje, je asi tak nejvíc to médium, který děláme. Líbilo se nám, že právě Marek napsal do původního textu téhle výstavy, že jsme jako takové tělo bez hlavy, že ty obrazy můžou být dost různorodý, ale prostě všichni se soustředíme na to, že prostě balujeme Ježíši Maria. Někdo nakukuje, já nevím, možná to někdo řekne líp. Ne, že vlastně jako by to tělo bez hlavy, jako ne, že bychom prostě byli nějaký jako úplně bezhlaví jako jezdci tady, ale že to asi vystihuje jakoby nějakou vlastně míru intuice, na kterou se spolíháme, jako a která to může vlastně nějak spojovat a která vlastně jako i udala podobu té výstavy samotný, no, že vlastně je to hodně takový náhodný, jako a to na tom nám vlastně záleží asi nejvíc, že to je jako pro nás dost zásadní všechno. Já myslím, že pro všechny to byla taková jako aktuální poloha zrovna právě, že nás vlastně zajímalo, jak se to zase jako po tom roce jako sejde a co z toho vznikne, že my jsme moc vlastně nevěděli za tu dobu, co kdo tak jako dělá a teď prostě se vybrali věci, které jako zrovna jsme měli každý jako nějak nový a nějak se s tím spíš tady pak jako manipulovalo a to je vlastně jako bavilo na tom. Myslím, že je právě zajímavá ta kolize mezi náma, že každý máme jiný přístup k té malbě a vlastně i když jsme se viděli, tak od té doby jsme se každý vyvinuli někam jinam a na té výstavě to jde podobně hodně vidět, že každý přistupuje jinak k tomu médiu. Myslím, že i ten název tomu dobře jako naznačuje, ta variace kapsy, že ty důležité věci jsou skryté a to, co se tady nachází, jsou jenom nějaký ty záznamy toho, nad čím ten každý přemýšlí. A teďka to je v nějaký kolizi nebo v nějakém kontrastu vedle sebe. A myslím, že to docela dobře ukazuje, kde ta malba v dnešní současné době je. A už tady vystavuje nějakou dobu a já tady nějakým způsobem i kustodím a přišlo mi, že to vlastně nějaký způsob, jak s tímhle prostorem vlastně jako fungovat, že je vlastně docela zajímavý a členitý a často ty výstavy se opakují. Vlastně jsme vyměnili místo, kde sedí kustod a zároveň tu jsou někde rozmístěné židle, což vlastně mě v galerii baví, že člověk neví, jestli to je součást výstavy nebo není, jestli si může sednout, nemůže. Nějaký pnutí, který se tu mezi těma obrazama jako nachází. Jo.